Dobrý den, vážení a milí přátelé. Máme tady krásného, nádherného, úžasného chlapečka Dařbojánka Srdíčkového. Dařbojánek je chlapeček, který má nemocné horní cesty dýchací. Teďka myslím, že dobírá autovakcínu už několikátou v pořadí. Nicméně jeho chronicky nemocné horní cesty dýchací mají návratnost a tak se snažíme to řešit zasíláním vlastně stěrů, když je nejhůře do diagnostické laboratoře. Pomáháme chlapečkovi autovakcínou. Ta úplně první zabírala úplně parádně, pak jsme měli ale rekonstrukci v útulku a všechno působí vlastně na zdravíčko toho daného tvorečka. Takže zkrátka dobře, tak to je. Nicméně musím říct, že kdysi, když přišel kocourek do útulku, tak to bylo velké, bylo to závažné s chlapečkem. On pochází z Prahy, tam se zdržoval v areálu jakési tržnice, která měla být zrušená a tam ho vlastně krmila mocodná slečna. Potom byla povolána k odchytu mocodná teta, nicméně kocůrka se nedařilo jen tak lehce odchytit, trvalo to nějakou chvíli a nakonec se chlapeček dočkal a přešel do srdíčkového útulku s tím, že zkrátka dobře, tady jsme chlapečka léčili, úplně dodnes vidíme, jak to v něm chrčelo, žbrumlalo, chraptělo a bublalo a jak to nebylo jednoduché ho vlastně z těch nejhorších potíží dostat. Přátelé, u každé kočičky se vám vybaví hospitalizační boxík nebo karanténní boxík, v kterém se to zvířátko nacházelo. Zrovna Dařbojánek byl uprostřed vlastně na karanténě ve vrchní řadě, jak je šestice boxů na té jedné straně, tak uprostřed nahoře. A nakonec se dočkala revize zoubku, no a zbytek toho příběhu znáte. Opatrný kocourek, který už se ale nechá i hladit. Ale on jak je v léčbě, tak samozřejmě má takový ty vztahovací tendence. Je úžasný. Do nového domova by odejít mohl, on tam měl nakročeno, ale je vždycky nutné s těmi lidmi probrat všechno. I to, že mohou, samozřejmě kocourkovi by to vyhovovalo lépe, mohou s kocourkem mít potom potíže, docházet na kliniku a tak dále a každý to musí zvážit, jaké jsou jeho možnosti. Samozřejmě předpokládáme, že v bytových podmínkách v nových domovech ta situace se uklidní, bude lepší, nicméně musíme brát v potaz, že tam je třeba další zvířátko, že to může mít taky potom se třeba dostat rýmun a tak dále, nějakou bakterii, i když většinou se to týká jenom těch chronicky nemocných zvířátek a ty ostatní jsou odolné, tak i tak je nutné vlastně každou tu novou rodinku, která by byla bývala, si chlapečka vzala poučit a seznámit se všemi těmi fakty. Je to tak, ty Gříčku, jsi doktor, vy tady dohlížíš na všechny, včetně Dařbojánka. Tak jo, přátelé, mějte se krásně. Děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.